Ty jsi se na place během natáčení okresního přeboru setkal i s opravdovými velikány české herecké scény, například Ondrou Vetchým nebo Davidem Novotným. Tak jak to fungovalo, ta chemie mezi nimi třeba nebo mezi vámi všemi? Kdo byl pro tebe ta nejvýraznější osobnost? Tak on tam byl nejen, že? On tam byl i třeba pan Árožný, jako tam byl tam Míša Pavlata třeba, kterýho já jsem měl jako strašně rád. Ale jako oni jsou, zároveň jsou každý jiný. V jednom díle hráli Ivan Trojan vlastně? Ivan Trojan, jasně. No, takže tam jako vlastně těch herců, který se tam, tak se jich tam jako fakt sešlo jako plejáda, že jo. Jako, což je dobře. A třeba zrovna jako David a Ondra, to je prostě fakt jako oni jsou jako trošku, zaprvé jsou taky kamarádi, že jo, znají se jako leta. I z fotbalového hřiště, že jo, a to. A jako, hele, to si nevybereš, no. Jestli si vybereš jako skautíka se spravedlivým svalem, jako, anebo tloustýho Spartana, jako, no. Jako, který hraje dobře fotbal, jako, tak. To si fakt jako nevybereš. Každý je jiný a myslím, že je mám jako oba dva tak nějak stejně rád. Že nebyl tam vyloženě jeden, že by tam byl jako nějaká rivalita nebyla. Je pravda, že teda jednou bylo, jako, že právě když jsem mluvil o tom Míšovi Pavlatovi, takže se točila scéna, a Míša Pavlata jako potom řekl, pojďme ještě jednou, já jsem tam měl takový, pojďme ještě jednou. A David Novotný řekl, pro mě dobrý. Jako a Míša, tak pojďme ještě jednou. Jako a David říkal, dobře, tak to dáme ještě jednou, ale jenom tady kvůli mumy. Řekl jako na toho Míšu Pavlatu. Tak všichni jsme se tomu jako vesele zasmáli. No ale přišel Ondra Vetchý na plác a tohle se dověděl. Tak šel jako za Davidem Novotným a řekl, ty vole, to jsi se zbláznil, vole. Ty nebudeš prostě mýmu Míšovi, jako mýmu Pavlatátovi, prostě říkat mumie, vole. Okamžitě se mu omluvíš, vole, okamžitě. Ondra, že jo, umí to vehementně. No ale mezi tím odjížděl jako Marek Taclík s Míšou Pavlatou domů, že už měli dotočeno, a Míša Pavlata se takhle kouká do toho zrcátka a říká, ty vole, má pravdu, já fakt vypadám jako mumie. No a David Novotný teda jako po té intervenci toho Ondry jako psal Markovi Taclíkovi, protože neměl číslo na Míšu, tak a napsal teda omluvu jako Markovi Taclíkovi, ať to přečte Míšovi, a napsal mu, myslím, že jsme kamarádi a že si pochopil můj humor, i když na hranici pravdy. Takže taková omluva, neomluva. Omluva, neomluva. Omluva, ale stojí si prostě za svým názorem. No a navíc i ten Míša Pavlata mu to odklepnul. Jo? Takže měl dostatek sebereflexe. Aby... Takže myslím, že Ondra byl spokojený, a nebo vlastně tak nějak všichni byli spokojení. Další rozhovory se zajímavými sportovními hosty najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.